Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí fotbaloví samurajové, kudy běží zajíc v tuhletu chvíli, je ve hře, takže vás u něj samozřejmě vítám a je mi ctí, že jste si udělali čas v tomto počtu a jistě to ještě něco málo přibude, takže děkujeme moc. No, si tady provodu. Musím říct, že to je extrémně zajímavý týden. To, co mě se tenhle ten týden všechno děje a jak je všechno šílený, včetně dnešku. Chápu, že vás to nezajímá, ale prostě toho zajíce, co ovlivňuje, je a bude vždycky, ale vlastně tím je to i nějakým způsobem živé. Dneska jsem tady měl být před 3 hodinama v Brně, ale měl jsem nějakou příhodu s letadlem, nic dramatického, nicméně zdržel jsem se výrazně. Což znamená, že pojďme přímo na věc. Dneska to budou otázky a odpovědi. Je tady se mnou společně Kuba Dvořák, ostříhanej, ne, celý? Bratka zastříhnutá. Dneska se tebe ostříhala toho lid, všechno ve freši, takže zdravím všechny. Čau. A za mnou chvíli se připojí Vacíno. Sliboval jsem, že to budou naprosto výjimečně, protože máme reprepauzu. A že jsme to nikdy nedělali a vlastně to tak trošku dlužíme všem fanouškům, kteří nás sledují. Takže to budou nějaké otázky a odpovědi v podstatě. Takže toho využijeme, ty jednotlivé otázky. Je něco, co je tvůj fotbalový highlight za poslední týden, co jsme se neviděli? Teda toho bylo. Ať už jsou to přestupy, jsme vlastně probírali minulý týden, o víkendu ty výsledky, tak asi nějak jako nic nezaskočilo. A highlight, no, když jsme u té repre, tak samozřejmě ta nominace, že jo, to je furt takový nekonečný téma, kdo je v té nominaci, ať už je to 21 nebo Ačko, no, to je asi takový věčný kritik jako českých nominací. Já už mám na Strahově takový černý puntík, takže vždycky, když se ukáže nominace česká, tak mě to prostě nedá a rypnu si, takže když chceš probírat repre, tak asi ta nominace na mě vždycky nadzvedne trošku. Jo, no repre nutně probírat, jakože nechci, budeme probírat to, co chtějí dneska lidi. Čau, Vacíno. Zdravolové, omlouvám se za zpoždění. Pohodě. No, říkám, dneska to je na lidech, takže budeme se řídit jakoby přesně jima. Nicméně, jedna věc, která řekl Kuba, tak to mě zaskočilo, protože ty jsi řekl, že tě o víkendu nic nepřekvapilo. To znamená, ty jsi předpovídal další tragický výkon Jablonce a vítězství Českých Budějovic. Ale nepřekvapilo mě to, protože ten Jablonec je opravdu, můžu to říct, už teďko jako tak tragický a výroky vlastně trenéra Látala jsou možná ještě tragičtější, možná už jako smutný, že vlastně mě to asi jako nepřekvapilo a já to pod rýmu přeju, takže jen houš. OK. Vacíno, ty jsi byl v Budějovicích, že vyhráli? Ale nebyl a taky mě to zarazilo, že i tak si dovolili vyhrát. Jako. Nebyl jsem nikdy o víkendu na fotbale. Musím říct, že Jablonec, jako, my jsme oba dva vsadili, ty jsi vsadil přímo Jablonec, já vsadil neprohru Jablonce, takže oba naše tykoty zahořely na to, mě tam zahořel ten kurz bezmála 5, vole, že postoupí Sparta, díky podrymu, ale budíš mu přáno, samozřejmě. No, takhle, je to na snadě. Bude Látal první trenér, který padne? Nebo už by se to stalo? Ale to už by se asi stalo, vzhledem k tomu, že hráli včera pohár na Admiře a slavně tam vyhráli. Já si furt myslím, že on bude jeden z prvních, protože on zjevně nechce tu práci dělat, protože to jeho vyjádření po zápase, to nechápu, proč to říká jako novinářům, proč někdo mě zapel to, on řekne mu, hele kámo, já už to nechci, vole, jako dělat, protože to vyjde jako na stejno. Něco tak šíleného jako říct, že to jako takhle nahrneš na ty hráče. O čem konkrétně mluvíš, jenom ať jsme všichni na stejný židli? On mluvil po zápase v Budějovicích, kde si pojďme říct, že prostě Budějovice za stavu 1 našli do 10 a stejně ten zápas vyhráli. Budějovice, vole, Budějovice, máme rádi Podryho, dostali tak asi miliardu gólů, jako, jo, to si prostě pojďme, jsou to Budějovice, ty vole, jako. On tam prohráli ten zápas a vlastně Radek Látal po zápase vylez a řekl mimo jiný, že pokud některý hráči nemají prostě psychickou odolnost na to, aby to unesli, tu situaci, ve které je Jablonec, tak tam nemají co dělat.
to je bomba, když to řekneš v situaci, kdy si, vole, jako trenér zatím jako vůbec nic nepředvedl. Co si dokázal je to, že si dal do útoku ty, vole, Čanturišuliho, frér, který má 1,50 m, a Chramosa s Rychlem jako útočníci, že sedí na lavice, tak to je jediný, co jako Jablonec zatím ukázal. Šílená, vole, organizace hry, tam není jako vůbec nic. A já jsem tady říkal v létě, že Jablonec pro mě je jako jeden z černých koní, protože mají podle mě dobrý kádr. A znova jsem si to ověřil, prostě, že ti spousta trenérů jako Ofrakos řekne, ty vole, já kdybych měl v ruce to, co má ten Láta, ten tým, ty vole, mě by se hrálo. No, takže zpátky k tomu, Radekáta nevzvedl nic trenérsky. Má zatím jenom úplně nesmyslně blbý keci, vole. Měl je po zápase ze Slaví, kde byl teda jako trochu vystřelený, že tam jako umátil 1-1, uválil je, tak OK. V Budějovicích nepředl jako vůbec nic. A že si dovolí už tady s tím jako vylézt, tak to je za mě jako docela slušná rychta. Protože ty jako trenér musíš umět číst, kdy si můžeš dovolit do toho týmu jako šlápnout i třeba veřejně, kdy to jako udělat, a musíš to mít jako podložený. Jo. Třeba hele, Brian Priske ti to neudělá nikdy. Nikdy, vole. Tam ten hráč může tam udělat cokoliv, protože on ho nikdy jako nesundá veřejně. Jindra Trpišovský už ano, že ho posledně se docela opřel do Ondry Koláře, po těch dvou gólech, co dostal s Luhanskem. Ale Jindra Trpišovský, vole, jednak za ním něco je a jednak si to může jako dovolit, ví, že ta kabina stojí za ním. Nevím, jestli v Jablonci to je stejně, když si vzpomenu na to, když byl mistr Láta v Olomouci, já nevím, jestli to vybavujete, kluci, tam měl přece tu přestřelku mediální s Pilařem, kdy se nějak řešil, jestli je, vole, je zraněný, není zraněný. A pak tam byl přece ten bizár, vole, jak ta Olomouc nechala nastoupit celý ten tým, vole, před to video, když tam říkali, stojíme za trenérem, no, tak pak jsme všichni viděli, jak to dopadlo, že jo? Za chvilku trenér nebyl a mám pocit, že v Jablonci se to hrne dost podobným směrem, že Radek Látal nemá ten tým na své straně natolik, aby si, si mohl dovolit za mě tohle říct, notabene, když on zatím jako nedoručil to, co se od něj čeká. Okay. Hele, já k tomu mám ještě jako pár takových poznámek, jo? Tam bylo takových témat, který by se dali rozebírat, tak za prvý, jasně, Priske si to nedovolí, Trpiš si to třeba dovolí, ale s nějakým... Priske ne, že si to nedovolí, on to neudělá, on to prostě no, neudělá. No, jako neudělá, ale že když už ten Trpiš to, jako to udělá, tak to má nějakou kulturu, jo, s nějakou jako grácí, jako nevypadá u toho, když to řeknu, jako hodně jako ublečení jako vidlák, jo, není to takový selský. Tady to vyjádření trenéra Látala už mi má přijde takový, já bych tím hráčem Jablonce, tak přesně jak říkáš, tak jako už mě nemá jako hráč, jo, protože bych za ním nešel. A viděli jsme vlastně, byl tam ten konflikt s kapitánem Kubistou, jo, nebo s kapitánem, s klíčovým hráčem Jablonce, takže jako... Považan se víceméně vyštval? No, považan se, sorry, považan to byl. A co se týče té změny, tak jako jestli vedení Jablonce o ní uvažuje, tak už ji přece muselo udělat, ne? Říká se, že ta repre pauza je úplně ideální. A od pondělí už tam mohl být nový trenér a už se jako mohl jít na novo. Takhle to vypadá, že dále pověří a budou chtít něco zkoušet, no, ale aby pak nebylo pozdě. Kubo, máš hroznou akustiku, to můžu potvrdit, že sedíš někde v nějaké místnosti, která je jenom jako 4 stěny, ne? A celý se to tam odráží. Ale sedím v mojí budoucí kanceláři, ale nevím jako, jak to vylepšit. Máš tam zástavy? Závěsy? Nemám nic. Můžu se přesunout ke stolu, do jídelny. No. Tak jestli vydržíte chvíli, tak se přesunu. Vydržíme. My tam my se zastaví baráky za miliony, ty vole, a udělal si ani ozvučení pořádný, vole. To je prostě jako... Udělal si kancel, vole. No. No, OK, no, tak uvidíme, jak to dopadne, ale asi jakoby už Radka Látala přesně jakoby odvolali, kdyby chtěli, že jo. To znamená, že vydrží. Někdo tady říkal Weber, tak Hradec je vlastně hrozný, kromě vítězství doma, ne, nad Podrym. A jinak vlastně jako, a ještě s někým vyhráli. Ještě jeden domácí zápas zvládli, máš pravdu, vyhráli dva domácí, myslím nad Zlínem. Jo, 2-0 se Zlínem. No. Jako jo, no, Radek Látala má... Jinak je to hrozný, jako družstvo jako je strašně jako, když ty prodali jedno ze svých nejlepších hráčů, ne, tak že doma teďkom jako vlastně ta Olomouc, i když dostala první gól, tak si měl jasný pocit, že to vlastně moc nevadí. Jo, že jsou dál herně a že to zvládnou. Souhlas. Jo. Ale furt si myslím, že ten Radek Látala bude víc jako na ráně. Byť jako Miroslav Pelta má historii jako člověka, který ty trenéry netočí úplně jako tolik. Jo? On to jako hodně má ve zvyku jako držet, hodně.
což hraje Radko Atovi jako do not. Otázka, jestli on je schopný si něco udělat, jo? Že v té hře fakt jako není, ty vole, vůbec nic. A že by se tam jako takhle najednou jako objevilo, což teda není upřímně ani moc v tom Hradci, ale Hradec se aspoň snaží něco dělat. Jo? Jirka Sabou prostě udělal jako Lukáše Čmlíka, který může jako pomoct. Dával bych trošku, jako delší životnost bych dával Joškovi Weberovi, se přiznám, než Látalovi. No, tak bude to tam, je to tam teďkom natěsnané. Já jsem chtěl vzít dneska Podryho, ale ani jsem mu nestihl napsat, protože vlastně to nestíháme pořádně. A nechtěl jsem ho honit v všech čertech, protože víš sám, že jsme to dávali trošku divoce dohromady. Zase Dvořka řekl, že ho nic nepřekvapilo, ale vlastně neřekli jste ani jeden, že Pardubice vyhrajou v Teplicích, získají svoje druhé vítězství v sezóně a odrazí se od toho mizerného dna a vyhráli. 2-1. A to mě překvapilo, to mě překvapilo. Já jsem jim nevěřil, já jsem jim teda moc jako nevěřil, se přiznám. A byl to jeden z těch zápasů, podle mě, kdy Pardubice nehráli tak dobře, nepodali takový výkon, ale mají ty 3 body. Když to tím bylo jako naopak, oni vyhráli jako dobrý zápasy doma se Slováckem, doma s Bohemkou, těm měli dát prostě 7 gólů, prohráli v obou případech. A tentokrát ten výkon nebyl takový, ale urvali to a myslím, že pro ně teda jako zlatý 3 body a velký uklidnění do té repre-pauzy, no. Že těch bodů fakt nemají moc a tady to bylo důležitý. Jo. I že to uhráli znovu. No, já jsem říkal vlastně 2-1 a ono to bylo 1-0. Jo. No a navíc teďkom nově přichází do Pardubic Daněk, je to tak? Je to tak. Tak hodně jsme se tady o tom bavili, co se vlastně jakoby stane s těmahle klukama, tak jak velké překvapení to je? Že jde Daněk do Pardubic. Já si myslím, že to svým způsobem překvapení je, protože je to furt jako mladý zajímavý hráč. Jo. Já ho mám třeba na úrovni Adama Karabce a asi si dokážeme, jako před, nebo kdyby šel Adam Karabec hostovat do Pardubic, tak to asi taky pro všechny bude dost jako velký překvapení, že to není cizina, že to není na Ačko ve Spartě, nebo třeba větší klub, který má hraje vejš a má větší ambice. Takže pro mě to třeba překvapení je. Na druhou stranu v Pardubicích je to zázemí a hlavně trenér takovej, že si myslím, že tomu Krištofovi to určitě pomůže. Takže asi tak. Protože bavili jsme se o tom, že přání Rosy, tak jak to vnímá asi hlavně Vacíno, ale tak myslím si, že ostatní by bylo, aby ti mladí hráči dostávali minutáž a týden na to po uzavření vlastně přestupního okna víceméně tady máme hostování jednoho z těch 3, o kterých jsme se bavili, jestli teda vůbec nějakou minutáž ve Spartě dostanou. A Daněk už teda ne. Jo, a já myslím, že to takový překvapení není, ale tak frér nekopnul do balonu pořád od začátku sezóny. Tam si myslím, že to bylo daný. Samozřejmě se zkoušelo zahraničí, tam se to prostě nepotkalo s představama Sparty, ale já zhostování bez obce, případně obce jako vysoká, v řádech 4-5 milionů euro, to prostě jako nonsense, to se jako nedalo vlastně jako vyřešit. A on chtěl on jako samozřejmě uvažoval, že by se vrátil do Olomouce, z logiky věci, že ho tam teď jako vzešel. To se moc nepoznávalo Spartě, co jsem já slyšel, jakože Olomouc daleko a všechno. A nechtěl asi, aby úplně vypadl jako zase z toho pražského prostředí, v uvozovkách pražského, když už ho teda sem z té Moravy jako vlekli. A byl ve hře, měl by ve hře Jablonec, kde to mělo kdysi být přislíbeno Miroslavu Peltovi, ale tak samozřejmě nakonec ten konsenzus byl prostě na Pardubicích za mě docela logicky. Když si vezmeme, co udělal Radoslav Kováč s Vlčkem a s Hranáčem vlastně během jedné sezóny, kam je vystřelil, tak já si myslím, že tady to může Daňkovi jenom pomoct. A ta záloha jako darmo vzal Daněk a Hlavatý z mého pohledu může být velice silná a jsem na to sám zvědavý. A já si myslím, že Daňkovi tady to jakoby neublíží vůbec. Bude hrát, bude mít dobrýho trenéra, který mu dá prostor, bude na očích Pardubice, že jo, to přejdeš z Prahy prostě za 20 minut, za mě jako úplně OK a zimně se může řešit jako co dál. A jenom jak jsi zmínil Karabce, jo, tam samozřejmě, aniž bych to tady chtěl nějak jako rozmazávat, tak asi lidi zaznamenali, že jo, že Pavel Paska měl nějaký zdravotní jako problém týden zpátky. Kdyby nebyl, tak je otázka, jestli třeba i Adam Karabec by nebyla jako nějaká varianta někam něco s ním vymýšlet před uzavřením jako trhu, ale tím, že tady k tomu došlo, tak samozřejmě tady ty věci šly jako do pozadí a ty trhy jsou vlastně až na nějaký výjimky pozavírané. Tam je Turecko, Saudská Arábie, no, OK. Ne, tak tam,
tam vlastně, kdyby jsme si asi před rokem takhle sedli a řekli si, že já nevím, Daněk půjde hrát do Pardubic, tak si asi bychom si klepali na čelo, jo, protože před rokem to měl nalajnovaný úplně jinak a vypadalo to, že bude pro Spartu klíčovým, zajímavým klíčovým mladým hráčem, podobně jako to měl rozjetý Vítík, jako kdysi Karabec, takže takhle z toho pohledu to vidíme jako překvapení, že teď půl roku nehrál a jde do, nebo ne půl roku, tři měsíce a jde do Pardubic, to zase jako překvapení asi jako není, no. No, tak a hodně se vlastně jakoby řeší ve všech jakože možných novinách i ten jeho jako životní styl, když to takhle řeknu, a jeho tvrdohlavost nějaká, tak tohle Radek Kováč zvládne? Daňka? Ne, blbost, jo, to je vlastně to je ten druhý, viď? To byl Ševčík. To byl Ševčík, jo, máš pravdu, to je Ševčík, nic, to jsem si popletl. Ten Daňa je taky svůj, ale neřekl, že je tvrdohlavý zrovna jako. Jo, jo. Ne, já jsem myslel Ševčíka vlastně z Brna, že jo. To máš pravdu. Ten je z Brna, tam je to jasný. Jo, tam je to jasný, tady jsem teď z Brna. Jsou jiní lidi. OK, hodně lidí se ptá na přestup Angela Presiáda, tak myslím, že pan Sivok řekl, pomůže nám okamžitě, jestli se nepletu. Ty jsi s ním dělal rozhovor se Sivokem, že jo, tak co? Přesně tak, v pondělí jsme chvíli seděli, tak jsme to hned probrali. No, já jsem se schválně koukal na nějaký videa, aby to nebylo, že budeme popouškovat Tomášovi slova. A teď jako nechci, aby mě vzal nikdo za slovo, jo. Trošku řeknu takový nesmysl, ale mě prostě herně postavou i trošku vzhledem připomíná Marcela. Jakoby, jo. A teď prostě nechci, aby se psalo, že Sparta má nový Marcela, ale prostě typologicky je to podobný hráč. A vlastně s tou typologií, vlastně, že má i ty jako nedostatky toho Marcela. Jo? Takže já jsem strašně zvědavý, jak takovýhle hráč zapadne do České ligy. Tam jedině, co mu asi půjde k duhu, že je od mě možná agresivnější typ, tím, že Ekvádor je to vyloženě ten brazilský typ, tak ta agresivita občas bývá až přehnaná od něj, co jsem jako viděl. Ale směrem dopředu si myslím, že to bude dělo, že to bude jako jeden z nejzajímavějších backů v lize, co se týče ofenzivy. OK. Fair. No? To je fair. Jo. Ale já třeba tady to moc nemám rád, upřímně se přiznám, protože jako nějak na toho hráče můžeš koukat, máš nějak nakoukanýho, jde do nového prostředí, do jiného systému, jak si sedne se spoluhráčem a jestli se vytvoří vazba s Kuchtou, ale s Olatunžím, se Sadilkem. Já jako tady v tom jsem radši zdrženější a vždycky si počkám pár zápasů a že uvidím jako naživo v tom týmu, kam jde, jo, protože takových bomb už tady jako bylo od Brnchajma, vole, přes já nevím koho všeho a pak jsme jenom jako čuměli, takže jsem zdravý, ale jako samozřejmě Sparta potřebuje, aby on vyletěl a aby fakt byl okamžitě dobrý, jo, protože děláš ho na konci přestupového období, vlastně jako za 5-12, což jsou dvě věci, jo, jedna věc je, že třeba Sparta jako na něm pracovala celý léto a nebyla prostě schopná to udělat až teď, to se mi nechce věřit. Spíš se myslím, že, a je to můj názor čistě osobní, že prostě v létě Brian Priske, Tomáš Osický viděli dost od Tomáše Wiesnera a Jana Mejdra a řekli si, hoši, vole, OK, tak drželi jsme to rok, prostě, že jsme do Mejdra dali tady 15 milionů, neuděláme za sebe blbce, že hned koupíme někoho jiného, Wiesnerovi jsme dali náře smlouvu, tak to prostě držíme. Myslím si, že viděli dost na to, že si řekli, OK, serem na to, prostě musím udělat novýho beka. Udělali ho za velký peníze na poměry Sparty, takže samozřejmě oni potřebují, aby ten Fred hrál, aby hrál ideálně hned. A já jsem na to moc zvědavej. Henky dobrý klub. Jsem docela byl jako zaskočený, že udělali hráče z takového klubu, takže se nejtěším. Doufám, že bude dobrý a že to Spartě pomůže primárně. A co to znamená pro dvojici Wiesner Mejdr, jakože stihne ještě jeden z nich úplně jako vyzmizet, anebo si jeden z nich úplně sedne a ten druhý bude občas alternovat? Mám ti na mysli spíš Wiesnera? Zmizet asi ne, protože oni fakt ty trhy jsou pozavíraný, musel by se jít v rámci ligy, to si myslím, že není úplně ve hře. A no tak na ně čeká, pokud Presiáda bude dobrý, tak na ně čeká prostě volníčko, no. Jakože on asi je tam moc Samozřejmě je to pozice, kterou jako rotuješ, OK. Sparta těch zápasů bude hrát hodně, to je, že tam nějaká rotace bude, ale určitě Brian Priske z těch minut jako nenakrmí všechny tři, to ani náhodou. A nevím, jestli ještě teď, ale to by si představit, že v zimě se to může řešit, prostě, že jeden z nich jako bude jako odejít, nebo prostě bude mu umožněn odchod, protože to zase nedává smysl, aby Sparta dělala tři. Jo, myslel jsem to přesně tak, jak tady hned hodně lidí píše, že Wiesner může hrát nahoře. Jestli to Brian Priske zkusí jako s Wiesnerem o kousek výš? Nemyslím si, že to zkusí. Spousta lidí říká, ale lidi z okolí Tomáše Wiesnera, nebo co ho znají, že by ho zkusili ve středu záhy.
On to hrával, on to dřív hrával. On to hrával v mládeži a spousta lidí si stojí za tím, že i teď by jako tam na té pozici mohl být dobrý. Já nevím, jestli by to nebylo jako trochu harakiri, se přiznám. Ale jako why not? Jako když v zápase, v mockupu nějakým, v lize, když povedeš, jsem se tam ta, jako a ta Sparta zkouší, když Ježíš Mankoty, tak tam, ale Tomáš Vizer není starý hráč, nějaký kolik, 27, 26, tak třeba jako jo, třeba to má smysl. Jako za mě má větší smysl pracovat s ním, než s Janem Mejdrem. Jako pro mě by byl Vizer možná zajímavější křídlo, než třeba Kuchta, jo, na tom křídle. Tam vlastně on tam prodá tu svoji dynamiku, má rád i mě přihrávku občas dobrou. A byl by pro mě do toho tahu zajímavější než ten Kuchtič, který se tam prostě vyloženě trápí na tom křídle. Jo? To není jeho post, takže já bych možná klidně na ten kraj u něj jako vyzkoušel. No. OK, ještě než přijdeme nahoru, zastavme se taky ještě trošku dole. Zlín byl srdnatý ve Slovácku. Slovácko jako nakonec to urvalo 1-0. Ale co, mračíš se, nebyl srdnatý? Jako viděl nebyl ten zápas? Prostě? Já jsem měl nějaký části toho zápasu. No, já jsem viděl Zlín, který jenom jako brání, vole, a doufá, že ho hraje 0-0, což vlastně říkali trenér Vrba po zápase, že vlastně jako chtěl hrát 0-0. Tak nevím, jestli srdnaté je úplně to správné slovo. Okay. Dělali, co můžou, prostě rozdíl v kvalitě těch kádrů je obrovský a vlastně by bylo dost jako nefér vůči Slovácku, kdyby Zlín z toho zápasu udělal nějaký body. Jako bylo to na jednu bránu, ale nebyli o toho daleko, to je třeba zase říct. Jako. No to tak, jo, OK, tak jsem to řekl jinak. A ještě jsem chtěl říct tady z těchto výsledků, ne, to tak asi ty spotky jsme probrali. No, tak pojďme na ty otázky. Franz Vosecký na Twitteru, od koho by byl největší fail nepostoupit v pohárech do jara? Sparta, Slavia nebo Plzeň? Plzeň. Myslíš? Jako, že kdyby nepostoupili, myslíš, jo? Ty vado. To si myslím, že spíš Sparta ze Slaví, ne? Ty to mají jako vyloženě daný jako cíl ultimátní, že musí jít do jara. A když jsem viděl Plzeň ty soupeře, to je pro ně vyloženě jako nechutný. No ale počkej, pro ně bude těžší tak se tam dojet těm soupeřům, než se odehrá ten zápas, jako jo. Ty vado, se je to Plzeň, jako já nevím, no. Já si myslím, že Sparta ze Slaví, jako od nich by to byl největší fail, kdyby nebyli na jaře v Evropě. Jako fail by to bylo všech tří, to si pojďme jako říct, jo. Všichni tři musí koukat na to, že chtějí postoupit jednoznačně. No tak otázka zní největší jakoby fail, no, ale tak jako, že ta Astana a ty Balkany jsou to tak sračkový kluby. To musíš, jednoznačně. Za mě jednoznačně úplně jako. O tom se vůbec nebavme. Ne, jako opravdu. Okay. Ty vedno, nevím, jestli je Plzeň už v takovém shapeu, aby si jako mohla to dovolit takhle vyhlašovat, no, jako když to má ještě to Dynamo. No to oni nevyhlásí, zrovna Plzeň, ty jsou podělaný, ty nevyhlásí nic, ty vole, jako nikdy. No ne, jako, ale aby si prostě mohli takhle vyskakovat, no, já si myslím, že reálně tam jsou na hraně druhého, třetího místa v té skupině, ale proč, jako proč ne, no. Musí. Okay, u Kubo, u tebe největší fail, Sparta nebo Slavia tím pádem? Já si myslím, že to mají na stejno, ty možná Slavia, možná tady to kupina mi možná přijde o něco hratelnější než u Sparty. Protože Sparta tam má ty Rangers, tak to je takový, že člověk nikdy neví, co se tam semele. Betis, tak to je pro mě favorit skupiny. No a pak je Sparta, takže u Slávie tam já vidím AS Řím a pak hned Slávie. Když jsme u Betisu, tak tam vlastně, jestli se nepletu jako první rozhlas, deník řekl, že se vrací tenhle ten frajer do Betisu Sevilla, ne? Nebo on se vrací do FC? To bylo do Sergio Ramos? Sevilla. No, FC. Do druhý Sevilla. Ale oni, ten Betis má taky dobrý tým, i bez něj. Vůbec něj. No my jsme to posledně tady podhodnotili ten minulý pátek. Trošku ty jsi to pak psal k sobě na Twitteru, že ten Betis, vole, na tom není vůbec špatně. Je to tak, je tam vlastně Isco z Realu Madrid, který vlastně tam chytil tak trochu druhou mízu, je vlastně teď ve 4-5 zápasech po každý vylášený nejlepším hráčem. Teď udělali křídlo z Barcelony, který vlastně bylo považovaný za velký talent. Byla to docela velká událost ve Španělsku, že ho Betis udělal, takže jako ten tým bude nepříjemný, mají tam zkušený útočníky, který léta sypali góly v La Lize. I v obraně jsou tam docela zajímavý jména, takže jako nebude to snadný. No. Hele, ale Sparta si to zkusila oni derby, ne, na stavbě. Tam taky hráli zápas, vole, na 15% držení míče, ne, takže jako pro ně nic novýho, vole.
Já jsem na to zvědavý, protože ta zkušenost vlastně Sparty se španělským fotbalem, že jo, naposledy to byl Villarreal, jestli se nepletu, tak to bylo takový jako, no, jako ten, ta odvěta možná byl za něco stála, ale ten úvodní zápas byl průšvih, jestli si to dobře pamatuju. Je to tak. Je Olomouc schopná udělat top 3 a vytlačit Plzeň? Já bych jim to přál, že tam Václav Jeli dělá dobrou práci, ale bojím se, že ne, že prostě těch 30 kol plus na stavba je tak široký vzorek, že tam se ukáže, že Plzeň má jako lepší kádr než Olomouc. Plzeň se chytila, tam je vidět, že jste rozjeli, že už našli to ideální složení, chytil se ten dvech, vlastně, jestli udrží Šulce, teď se jim zapojuje i Kadu, vrací se jim Matěj Vidra po zranění, takže já si myslím, že Plzeň jako pojede, no. Dokud tí nezastaví třeba Sparta nebo Slavě. Vypadají dobře. Jo, okay. Ale Olmo čtvrtá, dovedu si představit. Why not? No, jakože teď vypadají fakt jako, že tak nějak jako sebejistě skoro. Hele, oni to měli ale i v nových sezónách, vždycky nějakou pasáž tý sezony 5-6 zápasů vypadal jako fakt dobře a pak jako droply. Teď vypadá to, že to může být nějaký dlouhodobější trend, že vyhrávají ty zápasy, co mají vlastně jako vyhrávat. Jo, okay. Že asi nečeká, že budou hrát na Spartě, na Slávě, to je jasný, ale ty zápasy, co mají, typicky přesně jako v Hradci, to oni s tou kvalitou by měli zvládnout a zvládají to. Zvládají to a ten tým je dobrý. Ten tým je dobrý a je dobře vedený. Hodně otázek padá na televizní práva, ale to je přesně téma, který si necháme do speciálu, to znamená do vlastně placený verze, která by se měla rozjet během 14 dnů. My dva v pondělí budeme natáčet obr rozhovor, kterým to celý odpálíme. Takže vlastně ty televizní práva, k tomu si chceme někoho taky vzít a trošku se na to připravit, abychom nestřídali jenom jako, že z toho, co kde kdo slyšel, aby to mělo nějakou přidanou hodnotu. Nebylo by pro Hloška aktuálně lepší hostování, je otázka tady na Twitteru. No ale kde? A už je to taky jenom uvnitř? Už je to taky jenom uvnitř ligy? Ne, tak Hložek může jít jako v tuhle chvíli kamkoliv, kde je otevřený trh ještě. No ale, a to se ptám, ale, kde je otevřený trh? No, ale to právě jako, když odmyslíš země, kam prostě se ani nemá se o tom bavit, tak reálně máš vlastně otevřený Turecko, Českou republiku do pátku a tím vlastně skoro hasneš, takže vlastně v tuhle chvíli podle mě je to vlastně nereální. A ani si nemyslím, že by to byl vůbec nějaký záměr jako Leverkusen. Samozřejmě Hložek teď nemá tu pozici prostě nejpevnější, udělali toho Boniface, což je, vypadá jako, že úplný šílenec, jo, ten tam asi pak jako nepustí ani toho Šika, jednoho krásného dne, bohužel. Ale Hožan prostě musí čekat na tu šanci, no, tak hele, má, kolik má, dva, jak on dal gol, myslím, a má už dva nebo tři? Dal na 5-1, no, na první no. Sezony. První gol, myslím, v přípravě dával taky dva, nebo v nějakém poháru, myslím, dával, nebo to. Jo, jako, hele, prostě musí se prát, no. Jako zadarmo to zjevně nedostane, má zjevně větší konkurenci než na minulý sezóně, protože Virc je zdravej, takže to je další místo, který vlastně mu jakoby se zabírá a navzdory odchodu jako Diabyho do Aston Villa, prostě on musí se kousnout, no. Jako, ale nemyslím, že hostování je jakoby cesta v tuhle chvíli pro ně. OK. Jako má to strašně složitý, vlastně, když Leverkusen ještě udělal teďko a teď ze Southamptonu, křídlo, který vlastně stálo snad ještě víc než ten Hložan, jo, tak to taky asi úplně není hráč, který by chtěl sedět na lavičce, když uděláš z Premier League nebo teď už z Championship takovýhle hráče, tak taky asi ho přivádí s nějakým záměrem, no, takže a prostě Hložan má, takže na to jeho místo má Leverkusen prostě ty největší hvězdy teď v tom kádru, ať už je to Wirtz, Patrick Schick, anebo teď ten Victor Boniface, takže no, složitý. Boniface je správná výslovnost? Já si to myslím, nevím. Hele, za mě je to Bonifác, vole, ale kurva, ten jeho šiva, to je dělo. Ty vole, te, ale počkej, Servác. Já tohle, to je dělo. Servác a Bonifác. Ty vole, to je dělo. Viděl jsem ten kuzen a nesral se s tím. No, ten je jako... Ale kluci na... Točí, kde máme, na Nova Sportu říkali kluci Boniface, že jo? Jo, já jsem to taky zase, koukal jsem na zápas s Lipskem, jestli si dobře vybavuju a říkali jsem si, že Boniface, takže... No. A on je fakt dobrý, to je, má rychlost, je důrazný, takový tank, prostě... A šikovnej, ty vole, nepřekáží mu balon, víš, jakože ty vole... Tam taky bude tak rok, dva v tomhle věku země, no.
jako Tanko, ne? No, Tanko, hele, Tanko, to už se začnete pomalu učit, ten nejpozději v zimě jde, ty vole, jako. Jestli ještě zítra se nezbázní velký JT a nepošle do Ostravy prostě nějaký jako pakl za něj, tak v zimě jde. Jo, myslíš? Jako vidíš ho tak, jakože na českou ligu tak dobrýho? Vidím ho jako hrozně zajímavou typologii a myslím si, že třeba zrovna na Slávy se tady to bude líbit. Líbil se svojím? Za Lingra pořád nikoho nemají, že jo? Schulz spíš nedopadne a Dederan je pořád v Budějovicích, takže jako proč ne, že jo? A nebo, když bude Happy chytrej, vole, tak ho posadí toho Tanka a začne hrát zase, vole, utrápenýho Amášiho a pak ho možná udržíte. Počkej, Happy byl chytrej, ty vole, vyhráli jsme po čtvrtý, nedostali jsme po čtvrtý gól, doma gól, vyhráli jsme 2-0. Tentokrát musím říct, že vlastně kontrolovaný výkon nad Boleslaví, která byla absolutně jako skoro neškodná až na jednu akci. A jako kdyby to bylo i kontrolovaný, že zase v té druhé půli to tam doručíme. Jakože musíme dát trenérovi. Začínáš na ten bandwagon Happyho trochu. No, tak jako nechci na to nasedat, nějak zvlášť, napsal jsem to i, že vlastně jako nejsem vystřelený z cvíček, ale na druhou stranu musím jako a rád dát nějaký jako kredit, že pro tuhle tu část sezóny proti těmhle těm družstvům to teď jako evidentně nějakým způsobem funguje. To je pravda, ale Phil, si myslím, že to teď v tom Baníku je o tom, že trenér Hapal začal sázet na správný hráče, na který měl z mýho pohledu minimálně na některý od začátku sezony a oni ty kluci mají fakt jako kvalitu. Jakože ukazuje se, že Baník, Luděk, Vykoško, Spol udělali v létě velice dobrou práci při doplnění toho kádru. Rigo, Tanko, Pozo, jakože to je kvalita, to je kvalita. Druhá věc je, že tady s tím týmem podle mě prostě tím přidává o čtvrtý flag, o pátý, o Evropu prostě s tím jako musíš hrát podle mě. A nevím, jestli Baník toho bude schopen. To jsem chtěl říct, ale že vlastně to měřítko nejsou Budějovice, není Boleslav, to jsou povinný tři body, ale ty se musíš měřit s Plzní, se Spartou, se Sláví, s Olomoucí, vlastně, abys mohl říct, tak teď jsme jako zpátky, teď jako jsme v laufu a jsme na dobrý cestě, no, tohle. A zase, jako když jsem viděl ten gol Evertona, tak takovou dobu tam vlastně, oni ho nebránili v podstatě ty Boleslavský, jo, to je snadná úplně pozice, jo. A ten druhý gol Tanko taky, prostě tam se to různě poodráželo a nikdo ho nebyl schopný chytit nebo aspoň zablokovat, aby prostě nedošel do toho vápna, no, takže strašně laciný góly, ale prostě Baník vyhrál, udržel nulu a jede se dál. No, jede na Bohemku v příštím kole Baník, což... A tam už bys potřeboval dělat body, víš? Aspoň jako... No jasně, tam musíš dělat prostě... Protože já si nemyslím, že by si nutně musel s tou Plzní ještě a Spartou a Slaví, ale musíš se Slováckem a Olomoucí, že jo? A když chceš prostě hrát do toho pátého fleku, aby si šel do té Evropy, což by bylo skvělé. No uvidíme, ještě nejásejme. Před chvíli jsme lízali dno, teď jsme šestnice. Takže tohle je daleko. Ale za, jako všichni vykřikovali, jak Boleslav s Kuličem, vole, hraje hezký fotbal, jak prostě je nebezpečná a tak dál. A na Baníku neudělal nic. 4x jsme doma nedostali gól. To je prostě už známka i proti slabým, jako slušného panku. Takže jako dávám kredit. Nedá se nic dělat, jakože dávám ho rád. Dejme. Jo, no, jasně, to víš, že jo. Přeskočíme na repre, na to se hodně lidi ptají. A samozřejmě kauzalita Václava Černého. Mr. Foltprak se nechal slyšet, že by ho tam rád viděl, ale ty vole, kdyby se na to dalo sadit, což nevím, jestli jde, tak já bych sadil, že tam určitě nebude teda. Ne? V základu. Já si taky, že ne. Co? Jako je možný, aby Václav Černý nastoupil za českou repre v základu? To je hrozně, že taky požiju tu otázku. Frajer z Bundesligy, co má za sebou pomalou životní sezonu, ty vole, v Holandsku, jako. A my se o tom takhle bavíme, ale bohužel jako úplně relevantně, jako jo. To jsou prostě ty Franco vibes, ty vole, jako bys, vole, Ondra Čelůska, jako mám rád, 34 let, druhá turecká liga mezi náhradníkama, jakože proč, ty vole, jakože proč. No. Jo. Takže mě by nepřekvapilo, kdyby vlastně Václav Černý v základu zjistavit. No, jaký tomu dáváte procenta v oba dva? Jakože, jestli bude v sestavě, já tak 20%.
Já bych si to strašně přál. Já bych to přál i tomu Vaškovi, protože vím, jako... K českýmu fotbalu hlavně, ne? No. No ne, protože vím, jak on to třeba má, jako to i mrzí, když pak třeba nehrál, jo, když měl obrovskou fazonu. Já jsem měl třeba možnost ho trošku víc poznat a bavili jsme se různě a vím, že ho to žralo, jako jo, že prostě Nizozemskou byl za hvězdu. On to tak jako nebral jako hvězda, ale ty Nizozemci ho tak brali. Střílel góly, měl asistence, pak přijel na sraz a proti Moldávii neměl snad ani minutu, jo, tak to je, já nevím, no. To je prostě takový jako... plejtvání vlastně takovýmhle talentem, no tak jestli mám je lepší hráče, tak jsem na ně zvědavej, no. Ale nevím, já jako nerozumím více věcem kolem té reprezentace. No, jak říkáš. A to je jakým třeba? Tak dlouhodobě, jak tady načal už Vacino, způsob té nominace, že jo, vlastně jsou nominováni hráči, kteří jsou pozranění, nehrajou v klubech, nebo jsou nominováni za zásluhy, protože znají tu partu dobře, no, tak nevím, asi sázíme víc vlastně na to, že se kluci znají na ten kolektiv, než na nějakou aktuální formu, tak fajn, já to budu respektovat, ale pak chci vidět ty výsledky, že jo. No. Okay. No. Pozor, jo, tohle není problém jenom áčkový reprezentace, pak když se vlastně člověk podívá na tu 21, tak tam najde v té nominaci třeba toho Krištofa Daňka, jo. A shodneme se asi všichni, že to je super jako zajímavý kluk, talent, jako fotbalista jak blázeň. Ale je to na to, aby byl jako v reprezentaci do 20 let, potom když hrál naposledy někdy v červenci proti Anderlechtu přípravě. Já nevím, no. Já si myslím, že by to mělo být trošku jako spravedlivější vůči těm klukům a přihlížet tady těm věcem, no. A ať si každý udělá obrázek sám na základě čeho je to teda tvořený. A na základě čeho teda? Protože vlastně jako když se vyhraje nad Albánií, tak je nároďák na euro. Svým způsobem, ano. Měl by, no. Tam postupují dva a když by nepostoupili, tak baráž to jistí. No. Prostě tam postupují všichni, vole. To je úplně... Postupují všichni, jo. No. A navíc jsme spíš... prvního místa. Takže čím je to tvořené? O té atmosféře, jo, takhle zítra se hraje s Albánií, vole, a já prostě jako nemám, mi to jako nedejchá nikde, teda musím jako říct, ty vole. Víš, jakože já všude čtu, vole, jak fanoušci píšou všude, pičo, vole, se na nás reprepauza, až už se vrátí klubový fotbal. Jo, já prostě ten vibe toho národňáku prostě nemám a necítím ho jako u sebe, vole, a všechno no, s tomu jako do toho propisuje. To jsou uvnitř vlastní bubliny nenávisti reprepauzy. Ne, kámo, nikoho to nezajímá ten národňák, vole, vůbec tady neskoušej, vole, nikoho to nezajímá, vole. Fakt se rozdává lístky někde, ty vole, aby tam vůbec někdo přišel, pak tam stejpůk, ale nepřijde. Hodně lidí jde na Lačinu. Tý hospodě, jo, no tak to bych věřil, že, okej. Okay. Třeba tam Křetinský. A to je právě ono, jo, že vlastně ve finále ty lákáš na hráče soupeře, a ne na ten národák. Dneska byl vlastně na titulce sportu Lači, nebo včera, nebo dneska možná. Takže no, jako, ty bys měl lákat se hlavně na ten svůj národák, ne? Na ty hráče, na co ty lidi přijdou, a ne prostě, já vím, že to je zajímavý hráč, že hraje v Česku, že hraje dobře, ale... Podle mě ani nebude hrát, podle mě není zdravý, Lači. No. Takže ještě obelháváš ty lidi, vole. No, takže co? Takže jak byste to sestavili vy? Tak tam je zajímavý, kdo bude hrát v útoku, že jo? Jestli Honza Kuchta, nebo Tomáš Čvančara, Adam Hložek, jako těch jmén je víc a zase můžeme se bavit o tom, kdo by si to zasloužil asi nejvíc, no. Tak ale na základě bych se prostě vysral a hrál bych prostě to nejlepší, co máš. Případně bych se spojil nějaký vazby a třeba vazba Čvančera, Kuchta se myslím minimálně na hře ve Spartě ukázala, jakože je velice funkční a vůbec bych se nebál tam nahoře prostě držet spolu. Takže za mě Čvančera, Kuchta jako nahoru, do útoku. Tam je otázka prostě, jako forma Jardy Zeleného je z mého pohledu jako velký otazník, teda, nebo výkonnost aktuální. Viděl jste v Liberci, co zase nedal, jak zase běžel sám, vole, na kasu, vole, a úplně to zadrbal. Takže tam bych se nebyl jistý, jestli Jarda Zelený jako dobrá volba. Z Lukáše Sedělka taky nevám, kdo ví, jaký dojem jako z jeho formy. Jsem na to zvědavej, no, ale nějaký jako velký překvapení upřímně se musím znám, jako, že moc nečekám od jednoho z nejkonzervativnějších trenérů, vole, všech dob, jako.
Ještě otázka k repre. Má repre na to vyhrát skupinu nebo dokonce dosáhnout prvního koše při losu Eura? Podle mě musí vyhrát tu skupinu, ne. To je úplně jako daný. To jako, když jsme porazili Polsko, tak jako teď, kdyby jsme neskončili první, tak to jdeme na odvolání trenéra, podle mě. Jako, to by byla hrozná. Ne, i kdyby jsme skončili první, vole, ale to je zase na jinou debatu. No takhle, my jsme po tři, Moldavy mají 4 zápasy, 5 bodů, my máme odehrané 3 s Polákama, Fajerama a Albánii a my máme 7 a Poláci po 2 prohrách jenom 3 body, takže my máme velký náskok na původně originálně největšího favorita skupiny. A když porazíme Albánii teď, tak máme 4 na Albánii při zhodným počtu zápasů, tak jakože co už, že jo? No, ne, to už jsme si dovolili v tom Polsku prohrát. To jsme si ještě dovolili vlastně odevzat body v tom Moldavsku, že jo, tam kdyby se vyhrál, no, jasně, tak se úplně o ničím jiným, takže to potom asi nemá co ani jako debatovat, jestli musíme skončit první, nebo máme to. To je podle mě daný už teďko. Jakub Poleník dostává cenu za zprávu dne. Nejkonzervativnější trenér, takže Baroš a Koller na hrot. No a s nima to bylo trošku jiný kalup, vole. No, to si Ježišmarja. Ty Ježišmarja. No, ať už to máme za sebou, tu repre, vole, pojďme si to říct upřímně. OK, jdeme dál. Co víme o nové posile Slavie z Rumunska? Já vůbec nic. Co vy? Taky ne. Já jsem si ho taky nakoukával, protože jsem čekal, že budou otázky určitě, takže jsem připravený. No, jako už to někde padlo, myslím. Ale já to ještě trošku posunu. Je hodně podobný typologicky Vláďovi Coufalovi s tím, že pro mě je to větší fotbalista, než je Vladimír Coufal. V tom ohledu, že vlastně nějaký průnikový přihrávky, mezihra, samozřejmě kvalitní centr, ale jako typově je to taková další motorka na tu stranu, kterou má Jindřich Trpišovský rád. No. Jako byl Jurásek, jako byli Bach. Takový lepší douděra bych možná i řekl. No. OK. Zbyněk Povolný se ptá, minule se Vacinovi nelíbil Konrád Valem. Co proti Karvině? Proti Karvině jsem líbil a jsem za to rád, protože jestli si někdo pamatuje, tak já jsem tady v létě říkal, myslím, že to byl náš první díl, ten přestupovej, jsem říkal, že si myslím, že to bude jedna z nejlepších letních posil a dlouho to nevypadalo teda. Dlouho to jako hledal se, nelíbil se mi už v Boleslavi, tam se pak ještě dokonce zranil, v Jablonci byl hroznej, ale tak tam bych bylo víc hroznejch teda. A s Karvinou by, co je to Karviná doma, tak za mě ukázal, co je v něm a já si furt myslím, že on může být jako velmi, velmi, velmi dobrý. Věřím, že ho Slávě bude rozvíjet, že ho podrží a že oni to třeba ještě na podzim, ale možná až na jaře po té druhé přípravě začne vrátit, protože já v něm vidím jako velký potenciál ve Valemovi. Takže za mě OK, za mě cajk. OK. Jak moc děsivé je ticho Svačer ohledně match fixingu Kuba Littner? Je fakt, že to úplně jako že klobouk dolů, jak umí Fatscher jako... Zametat pod koberec, viď? Ale ten management mají jako úplně nejlepší na světě, ne? Jak se v tom fotbale děje každý den toho tolik, tak ty vlastně začíně zapomněli, co to stalo. No jasně, ale když Fousek potká jde na letišti tamhle, vole, nejde na dovolenou, vole, Čeferina, tak ti nabouchají 400 fotek z toho, vole. Víš? To je prostě, hele, Fatscher je za mě jako vlastně instituce, vole, která, to nemá smysl se o nich jako bavit, protože tam nemáš vlastně jako co říct. Ty nevíš, vole, co oni dělají, nedělají. Vede to, kdo to vede. Nic proti němu špatného, ale... Vy jste měli ve Sportlifeu vlastně na to rozhovor s frajerem, který se tomu matchfixingu věnuje. Dělal ho... Jak dělal dříve Spartě, Blondiák. V Lifesportu, myslíš? V Lifesportu, no. Jo, Lukáš Pečině. No, a Lukáš Pečině to dělal. Tak fotku má jako Blondiák, vole. Okay. No, už jsem ho nevěděl. No, okay. No, plus minus. Já jsem taky Blondiák, ne? Jo, jasný. O tom žádná. A to bylo zajímavé, to bylo vlastně jakoby zajímavé. A nejzajímavější bylo, že frér, že tam říkal, že z fixovaných zápasů, respektive podnětů na sfixované zápasy, kde to hodně jako na tom radaru zazvoní, a je informovaná asociace
fotbalová. Bylo nějakých 56 za loňskou sezónu. My jsme se nedozvěděli ani o jednom. Že? A že se tam s tím nic neděje. A že frajer, který má tuhle tu agendu na svazu na starosti, má asi další ještě 3 nebo 4. Takže to je klasická, to je takzvané klasický marketingový zaměstnání v běžném ligovém klubu, kde jsou půl úvazky, vole. A tím pádem jako frajer na to nemá vůbec žádný čas, vůbec žádnou vůli, vůbec žádný pravomoce, žádný peníze, vlastně jako vůbec nic. Není z mého pohledu jako extra vůle to řešit, že kdyby byla, tak do toho přece jako šlapeš. Ale to je o tom, jo, prostě bavíme se o nejtransparentnějším vole prostředí na světě, což je samozřejmě fotbal. A tam všichni jsou posraní, co kde na ně jako vypadne, vyleze, kdo je včera namotaný, vole, kdo si s kým volal, vole, s někým, kdo je tam někde namotaný. Takže ono jako nejsnažší, vole, jako na nic nešahat, vole, nic nedělat a nějak prostě doufat, že to prostě kolem tebe projde a jedeš dál. Také to dělá, jako také to je můj dojem, co já z toho jako mám, se přiznám. Okay. No, jakože, chceš něco Kubu dodat? Ne, je to takový alibistický. Já jsem si tady vlastně vyhledal článek o tom, že se to rozhodne později, že Fatscher vydal nějaký stanovisko, že chtějí víc mít velké důkazy a že to chtějí jako prošetřit ještě. Ale tak jako sakra, přece jsme to všichni viděli, jak to tam vypadalo. Tak aspoň vydal nějaký jako zásadní, jako nějaký zásadní jako statement, ne, proti tomu, jako vymezím se vůči tomu, já nevím, udělám aspoň nějaký gesto pro ty lidi, aby si vlastně ten prostý lid zase neřekl, tak se to zase přikrylo a jako jede se dál. Mně to přijde vlastně, tohle byla opět ideální příležitost pro ně a neudělal nic. Krátce odbočím, jestli můžeme s dovolením, jo? Minulý týden jsme se o tom bavili, o té kauze toho španělského bose. A takhle to z mýho, bez ohledu na ten obsah toho, takhle z mýho pohledu jako vypadá, když jako chceš něco řešit a někde vyvinout nějaký tlak a dát nebo že ti něco jako sere a že zničit chceš něco dělat. Takhle to podle mě má vypadat. Co se týče nějakého jakoby tý síly, tý odezvy a co vlastně pouštíš do toho světa, nějaký svůj jako pohled na to. A ne, co tady dělá Fatscher, že dá nějaký tiskovou zprávu, že někoho někde zažalujou, někdy možná. To je prostě ten problém. Jo? Že mi to vlastně jako nevěří, že to chtějí reálně řešit. Nebo já jim to nevěřím. No ale vlastně zajímavý je, když teda tohle nadhazuješ, tak je vlastně jakoby zajímavý, jak se FIFA, UEFA, vole a celý fotbaly můžou s proměnutím posrat kvůli jedný puse, byť samozřejmě se ukazuje, že to je daleko větší problém a tak dál, ale ty to schválně zhazuju. A pak jde FIFA, UEFA, vole a všechny ty fotbaly, když tady v tom, co se týká bezprostředně. V tom, co se týká, kde jsou, vole, kde je ten tlak, kde prostě jako najednou je tady to hnutí, vole, jako, že jo, nikde, vole. Takže to je, doporučuju. Nevím, jestli jste už neviděli na Netflixu skvělý dokument o FIFA. Jak tam vlastně to celé probíhalo, jak se volili ty předešlý hlavy. To je geniální. To je jako, když to člověk si pustí, pak už nemá jiný náladu koukat na fotbal, podle mě. Je to tak. A tím to dneska uzavřeme, kluci. Bylo to rychlejch 50 minut. Sprintík. Ale bylo to na dopisy diváků. A já jdu tady přednášet. Padly první tresty v kauze Berber. Miroslav Skála dostal 8 měsíců podmínku, chudák. 48 tisíc korun. Tak to je fakt trest jako kráva. Snad to rozdejchá. Snad to rozdejchá. A Petr Tarkovský, prostředník, legalizace výnosů z trestné činnosti, trest 8 měsíců podmínka a peněžitý trest 55 tisíc. No. A myslím, že dneska dostal i Green, ten dostal snad 6 měsíců podmínku a nějakých 180, tak to už jako je opravdu jako teda. Takže vlastně nic, jsou 3 odsouzení, kterým se nic nestalo. Tak uvidíme, jak to půjde dál. Zdá se, že soudce má poměrně lehkou ruku. benevolentní. Jak se říkalo dřív, když v ní měl bič. Jaký to je? No. Má lehkou anebo těžkou ruku? Tady to vypadá spíš na lehkou ruku. Vodci to určitě všechno skládá na toho Romeše a mu to spočítá. Komu dáme zajíce? No, komu dáme zajíce? To je dobrá otázka. Nemám tip, ty vole. Lukáš Hraslín, samozřejmě 2 góly, pěkný góly, přišel rozhlas. Ale je tam i to Dynamo, že jo, může mu tam přičíst. Takže obecně týden měl jako super. Asi jo. No vyšlo. Já taky si myslím, že Hraslín jako to dvakrát trefil pěkně a vlastně Spartička, která se tam tak trošku jako taky už pomaličku dostávala do trápeníčka, byla vykoupená. Tak jo, tleskáme panu Hrastínovi a příště si řekneme víc. No, děkuju moc. Zítra rugby, NFL hoši začíná, jo, silnej čtvrtek, nezapomenout.
Ano, je to tak. Mějte se hezky. Čau. Čau. Tak, pro dnešek. Adios.